Když jsem nastoupil do letadla, letuška mi dala zvláštní seznam pravidel. Mohu prosím zkontrolovat váš palubní lístek? Předal jsem letušce kus papíru, který jsem si poslední hodinu točil v rukou. Souhlasně přikývla, než ze složky, kterou držela, vytáhla list papíru a vložila ho do mého složeného palubního lístku. Přeji hezký let, okomentovala nadšeně, než mi podala letenku. Popadl jsem jí a zvědavě zíral na složený list papíru uvnitř, než jsem si našel své místo. Jakmile jsem se usadil, vyndal jsem z letenky složený list papíru a dal jsem letenku do tašky. Když jsem si papír rozložil, uvědomil jsem si, že je to ručně psaný lístek. Rukopis se zdál velice uspěchaný. To, co si pamatuju, jsem si pak zapsal. Pravidla pro přežití tohoto letu. Pravidlo 1. Nemluvte o tomto listu s žádným dalším cestujícím. Jste jediný člověk na tomto letu. Pravidlo 2. Po přečtení tohoto listu zkontrolujte čas v telefonu. Všechna pravidla budou platit na základě času vašeho telefonu. Pravidlo 3. Během první hodiny letu s nikým nemluvte. Ostatní cestující se mohou snažit s vámi promluvit, ale ignorujte je. Pravidlo 4. Během druhé hodiny letu můžete začít znovu mluvit, ale pokud se někdo zmíní o okénku, v žádném případě se z něj nedívejte. Pravidlo 5. Pokud v kabině uslyšíte pláč dítěte, okamžitě se utíkejte schovat na toaletu. Pravidlo číslo 6. Pokud obrazovka vaší zábavní konzole náhle zčerná, okamžitě se podívejte jinam. Nedívejte se na ní. Pravidlo číslo 7. Během třetí hodiny letu provede kapitán hlášení cestujícím. Následujte jeho instrukce. Pravidlo 8. Během čtvrté hodiny letu si nesedejte na své místo. Pravidlo 9. Po uběhnutí čtvrté hodiny letu budete muset zbytek letu strávit utíkáním před pronásledovatelem. Jakmile jej uvidíte, určitě jej poznáte. Pravidlo 10. Jakmile uslyšíte oznámení kapitána o přistání letadla, protlačte se k nouzovému východu a otevřete jej. Zjistíte, že venku je pouze černá prázdnota. Bez váhání do ní skočte. Za tichého smíchu jsem si znovu přečetl pravidla. Dali ten papír každému cestujícímu? Nebo jsem byl pro tenhle vtip vybrán náhodně. Jen tak mimoděk jsem zkontroloval čas na svém telefonu. Bylo 7:13 ráno. Najednou k mému sedadlu přistoupil mladý muž a posadil se vedle mě. Věnoval jsem mu letmý periferní pohled a viděl jsem, že nese něco, co vypadalo jako taška na notebook. Skvělé, pomyslel jsem si. Bude pracovat na čemkoliv, co dělá, a během letu mě nebude rušit. Mladík se ani neobtěžoval se mnou prohodit jediné slovo, když se usadil na své místo a zapnul si bezpečnostní pás. Díval se přímo před sebe a úplně se vyhýbal jakékoliv vzájemné interakci. Nechal jsem ho být a začal jsem si hrát s letovou konzolí. Někteří lidé jsou prostě rádi, když se při cestování mohou zaobírat jen svými myšlenkami, pomyslel jsem si. Kapitán brzy oznámil start letadla a nepřetržité hučení motorů letadla začalo vibrovat celou kabinou. Letadlo začalo zrychlovat.
dokud mě gravitační síla nezatlačila do sedadla. O chvíli později jsem cítil, jak letadlo stoupá do vzduchu. Obvykle se letu nebojím, ale nástup do letadla mě vždycky trochu znervózní. Start a přistání je totiž podle statistik nejrizikovější částí letu. Tentokrát se mi ale sevřel žaludek a po čele mi začaly stékat krůpěje potu. Bylo to zatraceně jiné než při jakémkoliv jiném letu. A že jsem jich za svůj život už absolvoval poměrně hodně. Moje instinkty mi říkaly, že tím, že jsem nastoupil do tohodle letadla, jsem se vystavil nebezpečí. Vážnému nebezpečí. Pokusil jsem se zahnat své děsivé myšlenky a ten příšerný vnitřní pocit. Musel jsem si přiznat, že mě list s výčtem pravidel přece jenom trochu vyděsil. Mladík po mé levici mi náhle poklepal na rameno. Otřásl jsem se, jako by mě právě zasáhl elektrický proud. I přes svou bundu jsem cítil chlad, který proudil z jeho ruky. Studené a těžké, jako ruka mrtvého člověka. Otočil jsem se a čelil pohledu mladíka. Jeho tvář vypadala špatně. Víte, jak vás roboti, kteří mají lidskou podobu, dokážou vyděsit? Právě tím, jak blízko k lidem vypadají. Ale tak nějak podvědomě víte, že to nejsou lidé. Muž sedící vedle ve mně vyvolal znepokojivý pocit. Rysy jeho obličeje vypadaly uměle. Způsobem, který jsem nedokázal úplně popsat. Možná to byly jeho oči, trochu moc velké, zorničky abnormálně rozšířené. Nebo to možná byl jeho nos, který nebyl přesně uprostřed jeho obličeje. Nebo jeho ústa, příliš tenké a dlouhé rty. Nechápejte mě špatně. Nevypadal nijak odporně, ve skutečnosti to byly velmi jemné vady v jeho obličejových rysech, díky kterým vypadal jako něco, co se snažilo vypadat jako člověk. A pak promluvil. Jeho hlas navzdory očekávání zněl normálně. Když jsem zaslechl jeho hlas, zdálo se mi, že ten muž také vypadá normálně. A já si na okamžik pomyslel, že jsem snad měl jen nějaké halucinace. Ahoj, nosíš sluchátka? Zeptal se. To byla divná otázka. Chtěl sluchátka? Už jsem chtěl otevřít ústa, abych promluvil, když znovu promluvil on. Jak by ses cítil, kdybych ti právě teď usekl ruku? Zarazil jsem se a z úst mi nevyšla ani hláska. Co bylo znepokojivé, nebyla povaha samotné otázky, ale skutečnost, že mluvil tak klidně. Jako by se mě ptal, jaký mám den. Najednou se v mé mysli vynořilo pravidlo 3. Během první hodiny letu s nikým nemluvte. Ostatní cestující se mohou snažit s vámi promluvit, ale ignorujte. Rozhodl jsem se, že toho muže budu ignorovat. Každopádně vypadal opravdu divně. A pokud mám být upřímný, seznam pravidel nebyl důvod, proč jsem se rozhodl ho ignorovat. Přestal mě otravovat a vrátil se k práci na svém notebooku. Pomalu jsem se podíval na jeho laptop a zalapal jsem po dechu z toho, co jsem viděl na jeho obrazovce. Na obrazovce měl moji fotku. Nic jiného, jen moje fotka na celé obrazovce. Než jsem to mohl pořádně zpracovat,
Podíval jsem se na jeho klávesnici a všiml jsem si, že to není standardní klávesnice. Ve skutečnosti to ani nevypadalo jako jakákoliv klávesnice. Skládala se z kláves zvláštního tvaru. Všechny byly označené zvláštními písmeny, o kterých pochybují, že existují. Muž dál upřeně zíral na mou fotku na obrazovce. Tehdy jsem si uvědomil, že seznam pravidel nebyl žádný vtip. Najednou se z ničeho nic vedle mě vynořila letuška a zeptala se mě: pane, obtěžuje vás tento muž? Ano, on je, odpověděl jsem, než se mi hlas zadrhl v krku. Za necelou vteřinu všichni v kabině trhli hlavami a zírali přímo na mě. Jejich tváře vypadaly špatně, nelidsky. Jejich dlouhé, tenké rty se pomalu stočily do širokých úsměvů a po tvářích jim začaly stékat rudé slzy. To, co bylo před chvílí docela normální let, se nyní změnilo v noční můru. Seděl jsem schoulený v mém sedadle a všichni ostatní v kabině se teď dívali přímo na mě. Po jejich tvářích stékaly rudé slzy a tváře měly zkroucené do neuvěřitelných grimas. Letuška, která mě napálila, abych s ní promluvil, udělala to též, ale teď byla úplně ticha. Čekal jsem, až na mě skočí a zaútočí na mě, ale neudělali absolutně nic. Sekundy se pomalu přeměnily v minutu, ale lidé jen zírali a nebyl nejmenší náznak toho, že by se snažili pohnout. Vypadalo to, jako by zamrzli na místě, jen na mě zírali. Po nějakém čase odezněl prvotní šok a splašený tep mého srdce začal zpomalovat. Začal jsem přemýšlet, co mám dělat. Zcela očividně jsem porušil první pravidlo, ale kromě toho, že jsem trochu nervózní, mi to fyzicky neublížilo. Alespoň tedy ne na první pohled. Interkom letadla se znovu zapnul a kapitán oznámil: dámy a pánové, setkáváme se s nečekanými turbulencemi. Prosím, zůstaňte na svých místech, abyste zůstali v bezpečí. Jeho hlas byl monotónní a bez emocí, ale z každé slabiky mi vstávaly vlasy vzadu na krku. Zdálo se, že všichni v kabině v tu chvíli moji přítomnost zavrhli a vrátili se ke svým obvyklým věcem. Kabina se vrátila do normálu a skoro jsem přesvědčil sám sebe, že jsem měl jen velmi realistickou noční můru. Až když jsem vedle sebe uviděl mladíkův notebook, uvědomil jsem si, že ještě není konec. Jeho notebook byl pořád stejný, s klávesnicí z jiného světa a hlavně s mým obrázkem na monitoru. Dál na to zíral a klepal do kláves na klávesnici, jako by něco psal. Znovu jsem si přečetl seznam pravidel a všiml jsem si pravidla číslo 7. Během 3. hodiny letu provede kapitán hlášení k cestujícím. Následujte jeho instrukce. Když jsem zkontroloval svůj telefon, uvědomil jsem si, že jsem byl stále ještě v 1. hodině letu. Buď porušení pravidla změnilo celý běh věcí, nebo výčet pravidel jednoduše nebral v úvahu všechny scénáře. Zoufale doufám, že to druhé byla pravda, protože jinak ten drahocenný seznam pravidel, který mě měl odsud dostat, byl teď bezcenný. Mé myšlenky přerušil náhlý otřes přes celou kabinu. Kapitán
o turbulencích nelhal. V prchavých okamžicích se celé letadlo třáslo. V pravidlech nebylo nic proti pohledu skrz okno, kromě druhé hodiny letu. Tak jsem zatáhl za roletu na malém kruhovém okénku a zalapal po dechu, když jsem uviděl ven. Jediné, co jsem viděl, byla hustá černá prázdnota, která jakoby se vlnila jako sytý černý samet. Viděl jsem, jak se světla z letadla začínají deformovat a kroutit, jak paprsky putovaly prázdnotou. Nechápejte mě špatně. Prázdnota nebyla jen tak úplně černá. Ne, byla plná světelných paprsků, které se kroutily a deformovaly. Nejlépe mohu popsat pohyb prázdnoty jako oceán hustých černých vln. V mojí mysli se vynořil každý sci-fi film a kniha, kterou jsem kdy četl, a napadla mě myšlenka, že jsem uvnitř červí díry. Nebo možná černé díry? Jak se běžnému letadlu Boeing podařilo nerozpadnout se na malé kousky v tomto ohybu fyzikálního prostoru? Pomalu jsem odvrátil hlavu od okna. Chtělo to hodně síly vůle odvrátit zrak. Jakoby mě něco z těch ingoustově černých hlubin hypnotizoval. Zdálo se, že všichni v kabině naprosto nevnímali, co se děje, a pokračovali ve svých běžných záležitostech. Zkontroloval jsem čas na telefonu a srdce mi poskočilo. Jen za těch pár okamžiků, které jsem strávil pohledem do prázdna, uplynula celá hodina. Rychle jsem se podíval do tabulky pravidel, abych zjistil, co budu muset udělat počas druhé hodiny letu. Během druhé hodiny letu můžete začít znovu mluvit, ale pokud někdo zmíní okno, v žádném případě se z něj nedívejte. I když pravidlo uvádělo, že je v pořádku mluvit, opravdu jsem nechtěl mluvit s nikým v této kabině. Také jsem si znovu přečetl pravidlo o chození na toaletu, když uslyším dětský pláč, a také to, že se nemám dívat na svou palubní zábavní konzoli, pokud obrazovka zčerná. Všechno v letadle vypadalo docela normálně a já si myslel, že to nejhorší už jsem viděl. To mi dalo nově nalezenou motivaci dodržet všechna pravidla do puntíku a rychle se odtud dostat. Zamířil jsem na toaletu, abych si ulevil, protože jsem věděl, že třetí a čtvrtou hodinu letu budu mít celkem napilno. Když jsem šel do umývárny, nějaká žena mě zběsile dohonila. Vypadala naprosto vyděšeně. Hej, ty jsi... taky jsi tu uvízl? Zeptala se a prohlížela si mě od hlavy k patě. Taky si dostala soubor pravidel? Řekl jsem. Ano, ale ztratila jsem ho. Můžu si jen přečíst ty tvoje? Poprosila. Chvíli jsem to zvažoval a rozhodl jsem se jí dát svůj seznam pravidel, protože vypadala opravdu zoufale. Bylo dobré mít někoho jiného ve stejné situaci jako já, protože teď jsem se mohl spolehnout na někoho jiného, kdo mi v případě nesnází, pomůže. Dal jsem jí seznam a ona mi poděkovala. Poté, co si seznam rychle přečetla, mi jej k mé úlevě vrátila. Mimochodem, jsem Sára, řekla. Rád tě poznávám, já jsem Ethan, odpověděl jsem. Musíme odtud zmizet a myslím, že nejlepší je dodržovat tyhle pravidla. To je pravda, jsem ráda, že nejsem jediný člověk v tomhle letadle, řekla. Ti ostatní, no, nepřipadají mi jako lidé. Zdálo se, že se trochu uklidnila. Možná trochu moc rychle.
Připadalo mi, že nemluví úplnou pravdu, ale přikývl jsem, protože situace, ve které jsem se nacházel, byla opravdu hraniční. Takže myslím, že máme ještě půl hodiny, než začne třetí hodina, řekla. Najednou se v kabině ozval dětský pronikavý křik. Okamžitě mě vzala za ruku a hnala nás oba na toaletu. Tam jsme strávili dalších pár minut posloucháním těch pronikavých výkřiků, které se s přibývajícími minutami stávaly stále méně lidskými. Těsně předtím, než definitivně utichly, zněly tak vysokým tónem, že mi dodnes znějí v uších. Mé levé ucho začalo doslova krvácet, jak mi vysoká frekvence protrhla bubínek. Zdálo se, že Sáru zvuk nevyvedl z míry. Možná, že na různé lidi ten zvuk působí různě. Brzy byla třetí hodina letu a kapitán svým monotónním hlasem bez emocí pronesl další oznámení. Dámy a pánové, přejděte si prosím do přední části letadla. V kabině se absolutně nikdo nepohnul. Podíval jsem se na Sáru a ona na mě kývla, čímž mi dala souhlas, abych šel dopředu. Oba jsme začali postupovat do přední části letadla a procházeli jsme řadami a řadami lidí, pohodlně povalujících se na svých sedadlech. Zdálo se, že oznámení nikdo z nich neslyšel. V přední části letadla jsem viděl otevřené dveře kokpitu. Vešel jsem dovnitř se Sárou přímo za mnou a všiml jsem si dvou věcí. Za prvé, nebyl tam žádný pilot. Za druhé, venku za oknem jsem viděl rozlehlou rudou zemi s ohněm a lávou, křižující vysušenou zemi jako řeky a krajinu posetou fialovými stromy. Zíral jsem ven, šokován tou nadpozemskou krajinou. Místo však nebylo neobydlené. Velké betonové budovy byly soustředěny do několika oblastí. Kam jsme se to s letadlem dostali, to jsem netušil. Sára se za mnou začala smát. V tu chvíli mi v hlavě do sebe zaklaply všechny díly skládačky. Uvědomil jsem si, proč se Sára chovala tak divně. Věděla, kolik je hodin na mém telefonu, i když to nikdy neskontrolovala. Nemohla vědět, která hodina letu je, pokud neměla vlastní telefon, což neměla. Dětský křik v kabině, který mi trhal uši, na ní neměl žádný vliv. Chovala se příliš klidně, jako by přesně věděla, co se děje. Když jsem ucítil, jak se mi její nehty zarývají do obou ramen, uvědomil jsem si, že seznam pravidel selhal, když jsem porušil první pravidlo. Změnil jsem běh věcí a tato pravidla už neplatila. Sára mi dál zarývala nehty do ramen a propichovala mi kůži přes bundu. Naklonila se blíž a zašeptala. To já jsem pronásledovatel. Byl jsem v pasti. Pronásledovatel mě napálil a zahnal do kouta v kokpitu a zdálo se, že letadlo letělo do jiné dimenze. Pravděpodobně bych v tu chvíli dostal záchvat paniky a duševní zhroucení, ale musel jsem se vypořádat s něčím mnohem důležitějším. Sářiny nehty nebo toho pronásledovatele se mi dál zarývaly do ramene a zabodávali se skrz bundu do mé kůže. Zdálo se, že má nelidskou sílu
protože mi snadno propíchli bundu a pak i mou kůži. Ale jak jsem pomalu otočil hlavu, uvědomil jsem si, že Sára je opravdu jen kamufláž. Proměnila se v něco úplně jiného. Její kůže úplně zbělela, jako list papíru. A její prsty teď končily ostrými, zubatými, žlutými nehty. Její tvář se skřivila do znetvořených očí, nosu a úst, které sotva připomínaly tu ženu, kterou jsem poznal. Rychle jsem se k ní přitlačil a trochu na ní spadl, abych sebe i jí vytlačil z kokpitu. Skutečně nevíte, čeho jste schopni, dokud nedosáhnete toho adrenalinového šoku v ohrožení života. Když se probudí vaše prvotní instinkty nad tím, co děláte, nepřemýšlíte. Útěk nebo útok. A tak, jakmile jsem se vyprostil z jejího sevření, utekl jsem. Nebudu vás nudit podrobnostmi o dalších 30 minutách, kdy pobíhám tam a zpět ve dvou uličkách v letadle, abych se vyhnul pronásledovateli. Nejprve jsem si myslel, že ostatní cestující zareagují. Možná mě chytí, nebo tak něco. Ale všichni byli pryč. Celé letadlo bylo prázdné. A byl jsem tam jen já a pronásledovatel. Začínal jsem být unavený a ztrácel jsem energii. Když se kapitánův hlas znovu ozval přes interkom. Letadlo přistává v cílové destinaci. Zapněte si prosím své bezpečnostní pásy. Pronásledovatel se na mě naposledy podíval, než zmizel v zadní části letadla. Udivilo mě, jak je nyní kapitán zpátky v kokpitu a přistává s letadlem. Přemohla mě zvědavost. A myslel jsem, že to nejhorší už jsem viděl. Takže jsem se rozhodl jít do přední části letadla a znovu zkontrolovat kokpit. Dveře kokpitu byly otevřené a viděl jsem jediného muže zády ke mně, jak řídí letadlo. Vypadal docela normálně, ale potom, co jsem zažil v tomto letadle, jsem věděl, že poslední, koho bych teď chtěl obtěžovat, bude kapitán. Přísahám, že jsem viděl, jak otočil hlavu a podíval se na mě, když jsem šel zpátky. Letadlo přistálo bez problémů a ty nouzové gumové skluzavky se také otevřely, aby sloužily jako východy v místě, kde nebyla žádná letiště. Než jsem opustil letadlo, vzal jsem si tolik jídla a vody, kolik jsem byl schopen pobrat. Někteří z vás možná říkají, že jsem měl zůstat v letadle. I když by to byl dobrý krok, jak dlouho bych tam vydržel? Dny? Maximálně týdny. Nejlepší bude, když si zvyknu na tuto novou dimenzi, ve které jsem se ocitl, než tam sedět a hledat jídlo, až vyhladovím. A samozřejmě stále nemohu zapomenout na pronásledovatele, o kterém věřím, že je stále v letadle. Krajina byla nekonečná rudá poušť. To jediné, co v krajině vynikalo, byly občas fialové stromy a města betonových budov. Horko bylo nesnesitelné. Podíval jsem se na oblohu a uviděl tři velká slunce v různých pozicích, která všechna vyzařovala své teplo a světlo na tuto planetu. Země byla neuvěřitelně suchá a pochybuji, že na to místo někdy pršelo. Ve skutečnosti tam bylo několik roklí, které byly naplněny lávou a roztavenou horninou. Věděl jsem, že v tomhle vedru
nemůžu přežít ani den. A oblečení jsem už měl zcela zmáčené potem. Vydal jsem se na cestu do nejbližšího betonového města, které jsem viděl. Trvalo mi to tam jen 10 minut, ale těch 10 minut byla naprostá agónie, protože jsem se snažil pokračovat v chůzi v tom nesnesitelném vedru. Za těch 10 minut mi paprsky 3 sluncí spálily kůži na zátylku a uších. Zrovna když jsem byl u hranice toho, že omdlím, jsem konečně našel stín betonové budovy a schoval se v něm. Úleva byla okamžitá. A přestože teplota příliš neklesla, bylo to 100x lepší než na přímém slunci. Vypil jsem celou láhev vody jediným douškem a dál jsem ležel na podlaze. Téměř jsem omdlel vyčerpáním a horkem. Náhle jsem si všiml muže v obleku, který se objevil kousek přede mnou. Vítej v pekle, ztracená duše. Řekl tu frázi, jako by ji říkal už mnohokrát, a nudila ho. I v parném vedru měl na sobě černý oblek a nezdálo se, že by mu to bylo nepříjemné. Co sakra? Zeptal jsem se. Byl jsem zmatený. Možná mi to vedro vlezlo do hlavy. Možná jsem měl už halucinace. Bylo by to logické vysvětlení. Ano, synu. Tohle je peklo. Jsi ale nečekaná návštěva. Obvykle víme předem o tom, kdo přichází. Povzdechl si tónem podobným tomu, který by použil učitel, když jejich student položí hloupou otázku. Neboj se, není to vzácný jev, že lidé přicházejí a odcházejí. Nejsem si jistý, jestli budeš moct odejít, takže tě připravím na to, co budeš muset dělat na věčnosti. Řekl, jako by jen dělal svou běžnou práci. Co musím udělat? Zeptal jsem se, protože jsem to nedokázal pochopit. Ach, to je jednoduché. Vezmeme vás pod zem, kde bytosti, které řídí váš svět, pohltí váš strach a nakonec vaši duši jako potravu. Řekl chladným tónem. Okamžitě jsem vstal a začal utíkat, ale bez ohledu na to, jak daleko jsem běžel, ten muž se zdál být přímo vedle mě. Neutíkal, ne, jen stál na místě a čekal, až to vzdám. Snažil jsem se ze všech sil pokračovat, ale úmorné horko to nezlepšilo. Byl jsem teď daleko od betonového města, ale muž najednou luskl prsty a já jsem byl zpět ve stínu budovy. Nemůžeš utéct, usmál se. Tak jsem se naučil první pravidlo pekla. Není úniku. Ale dostal jsem se ven. Jak jinak bych tohle psal? Mohu jen říci, že jsem měl neuvěřitelné štěstí. Muž ještě jednou luskl prsty a byli jsme dole v něčem, co vypadalo jako rozlehlý podzemní sklep. Viděl jsem lidi, jak jsou v každé celé mučení nepředstavitelnými tvory. Při pohledu na ty tvory mě bolela hlava a dlouho jsem se na ně nemohl dívat. Geometrie jejich těl nedávala smysl. Měli úplně jiné části. Nebyly ani složeny z pozemských barev. Byly to nové barvy, které ani nemohu slovy popsat. Viděl jsem muže, který byl připoután k posteli, když z něj nějaká bytost stahovala kůži. Jeho výkřiky nesly tolik bolesti,
že jsem ji až sám cítil. Dodnes ten křik v tom sklepě nikdy nedostanu z hlavy. Viděl jsem ženu, jak se pomalu ponořuje do lávy. Její spálené tělo jakoby se zregenerovalo, jakmile ji vytáhli. Tvor to dělal znovu a znovu a nevykazoval žádné známky, že by se někdy měl zastavit. Když mě ten muž provázel tímto příšerným místem, měl jsem na mysli jen jediné slovo. Proč? Vaše duše jsou velmi mocné. Živíme se vaším strachem a utrpením. Kdybychom to nedělali, země a vaše realita by neexistovala. Jako odměnu za to, že jsme vás nechali žít, váš život v ráji známém jako země, nám dáváte své duše. Nebojte se, vaše utrpení nebude trvat věčně. Nakonec jsou vaše duše plně spotřebovány a nejsou více než prázdné slupky. Tam nahoře, kde jsme byli, se potuluje spousta ztracených duší, vysvětlil muž. Takže nebe neexistuje? A co Bůh? Žádné nebe neexistuje. Bůh vaše druhy dávno opustil. Považuje váš druh za selhání. A my s vámi můžeme jednat tak, jak uznáme za vhodné. Stál jsem tam, v podzemní mučírně, když mi muž v obleku vyprávěl o posmrtném životě a o tom, jak funguje. Víte, co je ale nejhorší? Pondělní ráno. Dobře, možná ne. Byl jsem mrtvý. A teď mě tenhle muž hodlal zavřít do cely a mučit mě na věky věků. Ale to se ve skutečnosti nestalo. Neboj se. Opravdu si myslíš, že tady plýtváme dušemi? Ne. Nejdřív je necháme fungovat. Tím jim umožníme, aby bariéra mezi naší a vaší realitou zůstala silná a beztrhlý. Řekl muž v obleku a rozptýlil mé nejhorší obavy. Téměř okamžitě se vedle nás objevila podivná bytost tvořená výhradně ze světla. Bytost neměla určitý tvar a dívat se na ní bylo jako dívat se do slunce. Zdálo se, že tam stojí a komunikuje s mužem v obleku, než odešlo. Lusknutím prstů nás muž v obleku teleportoval pryč z té komnaty. A my jsme byli teď uvnitř toho, co, jak jsem mohl jen tušit, byla jedna z betonových budov na povrchu. Obávám se, že došlo k chybě jít, řekl muž zarmouce. Co se stalo? Zeptal jsem se. A pak se najednou svět kolem mě začal kroutit. Jakoby realita byla nehybná vodní plocha, která se teď vlnila. Barvy začaly vířit kolem mě a než jsem se nadál, ocitl jsem se znovu v letadle s listem pravidel svíraným v ruce a se stejným mladým mužem vedle mě. Dostal jsem druhou šanci a tentokrát to bude trochu jinak. Okamžitě jsem od mladíka odvrátil pohled a ignoroval jeho výkřiky o pozornost. Ignoroval jsem i letušku, až na mě najednou křičela celá kabina. Jejich výkřiky málem upoutaly mou pozornost a donutili mě se otočit, abych jim řekl, ať stichnou. Ale zůstal jsem sedět a zíral na své nohy. Najednou si mladík položil hlavu na můj klín a zíral mi přímo do očí s těmi podivnými rysy. Cítil jsem své srdce až v krku,
když pomalu řekl hlasem mé matky. Jít ne. Postupně se jeho hlas změnil na hlas mého otce a pak na hlasy několika mých přátel. Třásl jsem se a snažil se vyhnout pohledu do jeho tváře tím, že jsem zavřel oči, což ho jen rozlobilo. Zdálo se ale, že se mě tvorové nemohli dotknout, pokud jsem na ně nepromluvil. Ostatní pravidla byla dodržovat hračka, tedy kromě toho o pronásledovateli. Pronásledovatelem byla opět Sára a začala se ke mně přiblížovat, jakmile nastala její hodina. Dařilo se mi utíkat, ale Sára mě stále pronásledovala. Snažil jsem se nedostat do slepé uličky a pokračoval jsem ve smyčce kolem sedadel, dokud neuplynula hodina. Moje nohy byly unavené a byl jsem úplně vysílený. Brzy na to kapitán oznámil přistání a tentokrát se mi podařilo úspěšně skočit do prázdna. Prázdnota mě přijala do své náruče. Viděl jsem jen hustou, sytou sametovou čerň, jak jsem padal a padal, kdo ví jak dlouho. Začal jsem slyšet rytmické pípání jakéhosi přístroje a snažil jsem se na to soustředit, dokud jsem si neuvědomil, co to je. Probudil jsem se na nemocničním lůžku, pokrytý od hlavy až k patě v sádře. Zřejmě jsem byl účastníkem nějaké vážné autonehody. Doktoři říkali, že jsem byl mrtvý celkem 3 minuty a jako zázrakem jsem přežil. Můžete se mě zeptat, proč jsem o své zkušenosti neřekl lékařům? Odpověď: nikdy by mi nevěřil. Po dlouhých měsících rehabilitace jsem získal zpět většinu pohyblivosti a můj život začal být zase normální. Tedy do té doby, než mě muž v obleku navštívil znovu. Byl chladný sobotní večer a já jsem se šel projít do parku, abych se pokusil dostat zpět do formy. Moje sportovní schopnosti nebyly od nehody úplně stejné. Přešel ke mně a já okamžitě stuhl, když před sebou obraně zvedl ruce na znamení, že tady není se zlým úmyslem. Chci ti jen vysvětlit pár věcí, řekl upřímně. Nikdy jsi neměl jít do pekla, Ethane, protože ještě nenastal tvůj čas. Když přijde čas duše, je odvedena do pekla v jakémsi očistci, dalo by se říci. Projevuje se to odlišně v závislosti na osobě a tvým vlastním jedinečným očistcem bylo letadlo. Letuška, která ti dala seznam pravidel, si uvědomila chybu a proto ti dala ten seznam, abys měl šanci se probojovat s očistce ven a vrátit se na zem. Nebylo přímo v naší moci tě vrátit, proto si to musel udělat ty. Našel jsem tě v pekle, aniž bych toto věděl. A byl jsem připraven poslat tvou duši do práce, když mi jiná vyšší bytost řekla, abych tě poslal zpátky do letadla a dal ti druhou šanci, aby ses mohl vrátit, vysvětlil. Super, ale proč máš potřebu mi to říkat? Zeptal jsem se. Protože tentokrát tvůj čas skutečně nastal. A já považuji za svou osobní zodpovědnost dokončit to, co jsme spolu minule začali. Řekl a jeho rty se skroutili do úsměvu plného zloby. Okamžitě jsem od toho muže utekl, ale vím, že moje smrt je blízko.
Všechno, co vám teď mohu říci, je, žádné nebe neexistuje. Užívejte si svého života, dokud ho máte. A to je konec této creepypasty. Pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Moc vám děkuji za její poslech a přeji vám všem krásný, strašidelný večer.